Ještě to byl takový kontroling té dráhy, pokud se něco nezměnilo, ta konstrukce pevná, stabilní, nehrozí žádná újma, ale je zapotřebí před samotným přejezdem skutečně to zkontrolovat, jestli se to chová stejně. Stoupá na jíží nahoru, normálně pokračuje, vyjel tam nahoru. Vyjel tam nahoru a je nahoře. Je nahoře z obrácené strany, sluníčko mu nesvítí do obličeje, má je za zády. A řekněme, že ten sjezd je snažší. Řekněme, že je snažší, ale to nikdo neví, to ví jenom on. Ale je to tak, je dneska už po druhé na této překážce, je nahoře a chystá se k tomu samotnému sjezdu, řekněme, že je mírnější, že je plynulejší, ale skutečně to dokáže si ohodnotit jenom on. Sjezd směrem dolů, rychlý, bezpečný, motorová brzda, ale je to tady. Gratulujeme!